Krásný den, přátelé. Dneska jsem tady ještě pořád s bílým overalem, protože na to bylo hodně dotazů. A tak jsem se rozhodla, že jsem pro vás připravila ještě jedno. Vy vidíte i botičku teda, pořád mám tu tygrovanou. Vlastně nic není špatně, jo? Overal je prostě jeden bílý overal a máte mraky možnosti, jak to nosit. Na ten overall jdou ještě přidělávat i sukínky, které já jsem teda dneska nevzala, ale jdou tady přidělávat i tričko třeba, když si na to dáte, nebo tílko, který vám tady kouká a stáhnete, zase máte ještě úplně jiný outfit. A dají se z toho dělat v podstatě takový jako obyčejný outfity, anebo právě celkem docela dost dobře i noblesní takový, nebo na nějaký akce, když potřebujete jít. Jo. Jako možností je tady opravdu jako mnoho. Bílá je prostě královna, že? Tak. Já jsem tady pro vás vzala, teď nevím, co vám mám nejdříve ukázat. Asi vám ukážu bílý kabát. Dlouhatánský bílý kabát, který je opravdu jako už takové jako na lepší nějaký situace úplně do města. V něm asi jako chodit nebudeme, nebude jsme si ho umazali, když já ho nosím, ale většina lidí to má trošku jiná. Tak a k tomu samozřejmě milované šátky všeho druhu. Jo, takže si jen tak můžeme představit, na jakou jdeme akci, nebo kdy kam jdeme, co, že ten overall je opravdu tady na všechno, jo, šup, anebo můžeme tady toto sundat. Teď já tady jsem si nevzala asi úplně žádnou moc jiný pásek, jak na to koukám tady pro vás, ale aby se můžeme dát klidně. No, tady mám blbou dírku. No, tak to je jedno. Takže takovejhle nějaký, protože už to máme na krku, mohlo by to být i tady, a nebo právě, aby jsme to nemordovali. Tak si k tomu dáme klasický černý. A k černému si můžeme dát i třeba už potom, když pokud někde jdeme, tak si k tomu můžeme dát kabelku, která je, jestli dobře vidíte, tak, kterou si můžeme dát do ruky, anebo si ji můžeme. Tak, jo. Tím, že tady máme už tohle na krku, nepotřebujeme žádný další k tomu parády, samozřejmě si můžeme dát náramek, ten, tady mám zase jenom tenhle jeden nachystaný, to jsem nějak zapomněla, ale to není důležitý. Tak, jo, a můžeme mít buď na každý ruce prstýnek, anebo si třeba nechat jenom jeden. A úplně šup, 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 nebo asi jo, asi bych nechala možná tyhle boty, anebo bych si k tomuhle vzala i takhle fakt jako tělovky, nic tělovýho nemám, ale černý bych k tomu, buď klasický bílý, anebo bych si k tomu možná vzala, ale já bych to úplně jako nedozlacovala ničím, jak bych to nepřeháněla, prostě bílý, anebo klasický černý lodičky, nebo s tím černým, s tím zlatým podpadkem třeba, takže takhle bych to jako, jo, si to užila. No, a když bychom to chtěli prostě opravdu jako proměnit,
ještě do jiného stylu. Jo, tak můžeme třeba k tomu dát takový hodně, hodně, hodně odvážný můj kožíšek. Tak. Jo, a ten já teda taky hodně miluju, protože to je takový jako všechno vám to schová, nikde nic, máte volné ruce, jo, máte volný prostor. K tomu se může vzít buď teda pořád ta novlesnější nějaká kabelka, a nebo si k tomu můžeme dát vlastně jakoukoliv jinou, jakou jsme tady měli, že? Jo, a nebo můžeme jít trochu do barviček, nasadit si třeba růžovky. Nasadíme si růžovky a můžeme takhle jít, můžeme si dát růžovou kabelku nebo naopak klidně rouškovanou modrou a v té růžový to taky vytvoří krásný kontrast, jo? Soulad takovej, samozřejmě zůstáváme u želovky a nebo prostě, což já mám, co je toto, sako růžové k botám, no tak tady to je úplně jasný, že se dostáváme do jo, proto říkám těch variant je mě poberalo mě mraky. Já jsem tady, nevím, jestli to vidíte, zelený, růžový, žlutý, oranžový vlastně, že jo, vidíme tady spoustu černýho, modrý, jo, prostě jde k tomu, de fakt jako, vždycky to je úplně jako jiný. Vždycky se nám to úplně přemění. A no, a tady k tomu modrýmu, tam je zrovna modrýho, nic jsem nevzala, ale tak můžeme jenom si vidět prostě takto. Jo, tady má být popruh, hnědý popruh, který je u toho krásný, anebo si dáme zlatý. Jo, a prostě klobouky, to jsem zase už doma tady, tak. Jo, těma prostě člověk nikdy nic neskazí, protože i když nejsme úplně třeba jako nevíme, tak těma kloboukama prostě dostajlujeme úplně všechno. Že? Jo, naházíme na to různé šátky, proto říkám, jako mějme šátku hodně. Já teda nemám ráda vůbec jako šátky nosit klasicky na krku, ale jako na dotvoření těch outfitů různých. Jo, je to úplně, já to nevidím, co se mě tady z toho vykouzlilo, ale je to jedno, jo, můžete si tady z toho nadělat různý takový jako jo, nebo tohle už vůbec nemusí takhle být, můžeme to nechat jenom fakt jako jemňonce tady tu stranu, aby to vytvářelo jenom takovou asymetrii různou. No, a i u toho můžeme nechat růžové lodičky úplně v pohodě. A nebo si tam k tomu prostě dát tady klidně tyhle listy. A jít. A nebo ty žabky. No. Jo, a předtím jsem tady měla ten modrý klobouk a k tomu modrýmu klobouku. Prostě když nic už doma jako třeba nemáte nebo nevíte, no tak si pořídím nějaký ty boty nebo nějakou tu kabelku
nebo něco, aby to bylo jako rozstřelené na víc místech, aby tam nebyl prostě jeden klobouk a jinak nikde nic, jo. To třeba je pro mě absolutně jako nezajímavý, takový jako vytržený z kontextu, takže bych tam něco k tomu dohodila. Ale co jsem tím vlastně dneska chtěla říct, jo, samozřejmě můžeme nosit i rukavičky i v létě, jo, není to o tom, že v létě nemůžeme nosit rukavičky. Samozřejmě, že můžeme, ale zase, jo, ne ve 30 stupních, že jo, to asi jako nám dá rozum. A já jsem vám chtěla ještě ukázat jedno košili. A teď nevím, kam se mi lupla. Jo, tohle to jsem vám ještě chtěla ukázat. Počkejte, já jsem to někde, když to tady házím, zahrabala tady tu košili. A pak ještě takovou jednu věc, jo. Mám ráda teďka košile, který s toho takhle s těma, nejen saka s průstřihama, ale i košile s průstřihama, já mám ráda. Jo, mám to ráda, když to je hodně jako jiný. Tak, jo, a teďka, co s tím? Takhle, když bych jako by šla, no, tak je to pěkně trapný, že jo. Jo, to jako mě vůbec nic tady jako nevyřeší. Naopak v tom vypadám tlustá, nijaká, prostě splácanina, jo. Ale ty košile jsou prostě zajímavý tím, když se můžou uvázat, jo. Tudíž tyhle věci, tak, tyhle věci klidně můžou být takhle jako pod tím a tohleto už nám tady vlastně vytváří zase úplně jako jiný z toho outfit, nebo tohleto takhle vytáhneme. Tohle můžeme hodit pod pásek, dělat si z toho takového spojence, jo, a už vám jako zase nebude zima, že? Už to je zase prostě jako pro vás. A samozřejmě můžeme k tomu dát i tady k tomu hezký kabeličky. Není to už jenom jako sport, jo? Nebo něco takového, že se to nedá doladit. A nebo právě... Šup, šup, šup. Tak, jo, a nebo, jak jsem povídala, my si z toho můžeme udělat různý sukínečky, jo, vázat. A pořád máme ten jeden outfit, jo, tady to skrejeme. A tvarujeme si tu postavu. Tak jak vlastně potřebujeme, jo? Co tam potřebujeme skrejt, čili jestli chceme skrejt břicho, jestli chceme tady skrejt třeba, když zadek máme větší, jo? Nebo co v podstatě nám tam jako ukazuje. Protože některé věci prostě, tady já bych viděla, jo, tady posunout u mě pásek víc dolů, aby jsme viděli, jak se to tvaruje, když to je tady, tak mám tohle zbytečně potom takhle dlouhý, jo? Když se to tam rozdělí tím černým, tak co to udělá? Takže tady to vytáhneme víc dolů. Jo, máme tady labouk, máme tady tyhle věci. Tohle můžeme tady nechat jako koukat, anebo to můžeme zastrčit. No, a tady tím šátkem to můžeme ještě jako nějakým takovýmhle způsobem, tak jo, takovýmhle nějakým způsobem doladit, anebo prostě ne, nebo prostě variací je mnoho, ženy. Fakt jako obrovské množství. Nemusíme se proto bát si koupit overall,
že nebudeme mít jako v čem chodit, nebo že to bude furt jako fádní, že to bude furt stejný. Vůbec to tak není. Jo. Těch, a to jsem tady dala fakt jako malinko těch možností, protože jich je neskutečné množství, co se s tím dá, co se s tím dá dělat. Prostě hlavně se nebát, že jo? Jakmile se tam začneme bát nebo omezovat něčím, nebo nějak to... Nějak se toho prostě vzdávat, no tak jako nic. Tak z toho vznikne guláš, tak z toho vznikne zmatek. Teď to můžu určitě jako pro, když bychom chtěli být v té čistotě, tak dáme tělovku. A když vlastně to chceme trošku jakoby rozrazit, tak si tam dáme naši růžovku. Tak si tam dáme naši růžovku a užijeme si to s růžovkou. Tak, jo. Takže to je asi tak pro dnešek všechno. Prostě se nebát, být originální, být odvázaný, dívat se. Ha, já jsem ještě chtěla jedno, ale na to vám natočím nový video. Takže se mějte.